Jedem? Budu tam slyšet? Okay. Zdravím příznivce všech outdoorových aktivit a milovníky dobré kávy. Jsme tady v přírodě, na čerstvém vzduchu a rozhodli jsme se uvařit si kávu. Bohužel nemáme vodu na kávu. Ale vodu si zajistíme, neboť jsme u krásného potůčku. Co potřebujeme na dobrou kávu v přírodě? No tak samozřejmě potřebujeme nádobu, v který si tu kávu uvaříme. Jsme nalehko, ale přesto se nám do kapes vejdou základní věci. Takže máme vařič. Zde máme autolékárničku, ale v té se skrývá filtr na vodu. Budeme pít patoky. Zde máme palivo. No, to myslím, že by mohlo stačit na úvod. Takže rekapitulace. Palivo máme, nádobu máme, vařič máme a nyní to nejdůležitější je káva. Káva je Etiopia, 100% arabika. No a teď snad jenom zajistit tu vodu. Vodu zajistíme z potůčku, ale když už máme dobrý kafe, tak budeme pít i dobrou vodu. A dobrá voda, tu nám zajistí filtr na vodu. Takže to zkusíme. Zkusíme tady odpanit tuto nádobku, do které nabereme vodu. No, zkusím ještě trošku. Když tak nahlídnu ty nádoby, voda má krásně žlutavou barvu. Takže my se pokusíme z toho vytvořit něco lepšího, než je ta žlutavá barva. Filtr funguje tak, že má závit, který je teda kompatibilní se všema petlahvema, tudíž pouze takhle jemně našroubuje na tenhle ten pytlík. Pokud nebudeme mít pytlík, použijeme petlahev. Možná tady trošku fouká u vody, tak si tu naší výbavu přeneseme tady společně s mým foťákem plovoucím tady na naší improvizovanou tady improvizovaný tábořiště, takové improvizované. Klidně si hačni, foťák, povoluje. Jasně. My jsme starší pánové, takže je potřeba si udělat komfort. Zde vidím hrnek mého kolegy Kamila od firmy G. TZ. S. Jo, TS, aha. I. Y. Zde vidím vařič, rendlík, který zažil mnoho expedic, nízkohorských i vysokohorských. Zde je vařič MSR, který je kompatibilní s touhletou palivovou láhví.
Ta kompatibilita nás zničí, ty vole. Dokonce tam máme i plyn, ty. No, už to tam moc není. Posledně jsme tam plyn neměli a to se vaří úplně na hovno. Tak. Jo. Tak, teď teda přijde to nejzajímavější. Odpaním filtr a pokusím se z něj dostat nějakou tu vodu na to kafe. Tak, necháme nasáknout a už nám to kape. Už nám to dokonce vyteče. Tak ten tuk je slušný. Zkusíme to jako pastu na zuby. To znamená vohnu a mačkám. Nějak zvlášť netlačím. V podstatě to jede téměř samo. Mě teda se nemůžu ubránit myšlence to ochutnat. Tam se hrabe kojenecká voda v petlách. No to je až neuvěřitelný. Ta voda je absolutně Bez zápachu, viď? bez vedlejších doprovodných chuťových nějakých příměsí. Opravdu takhle dobrou vodu snad člověk nemá šanci ochutnat ani V dobrý vodě. v dobré vodě, ano. Filtr je to mechanický, to znamená, že voda proudí skrz nějaký porézní filtr, který má pory menší než to, aby tím proběhly sajrajty typu salmonella a všechny tady ty různé kraviny. Neumí to vědět, to je pochopitelný, i když asi jsou filtry na věry, ale odstraní to všechno samoserný a všechny mechanické částečky do 0,1 mikronu, takže já myslím, že pokud nabere člověk čistou vodu z potoku, tak to odstraní všechno, co by v té vodě nemělo být. Tak, pokud najdu zapalovač, Je v hrnečku. ale já jako silný kuřák zapalovač najdu asi v cigaretách. Odpálím. No, ale tváří se to jako zapalovač. Jo, tak tohle s tím, kdyby si odpálil oheň, kamaráde, tak by tě asi Discovery zaměstnalo. Ale tak najdem jiný teda. Zkusíme. Dej mu víc, ono mu to trvá. Jožiško, to je fajn. Necháme vařit vodu. A je to teda tak jako skoro na hranici jako mrznutí. Ta voda tady už dělá téměř ledový krusty. Je tak minus 2-3 stupně. A skočím teda ještě nabrat Na vyčištění, veď. lehce.
ten pytlík je půllitrový, není to takový dráma nabrat do něj vodu. Samozřejmě, pokud člověk jako by měl potřebu, dají se koupit i litrový třeba, nebo 2litrový. Zatím ho zavřem. Tady tou stříkačkou, která neslouží žádným koňským dávkám, pak ten filtr vyčistíme. No, jdeme na kafe za chviličku. Tak voda nám vaří, na kafíčko. Jdeme na to, na ten vynález speciální. Píšu tady otevřít, vytrhnout pásek. No, takhle jsem vytrhl pásek. Ty vole, zase outdoor. Čím je to jednodušší, tím méně to my, Češi, nebo konkrétně já chápu. Měl jsem vytrhnout pásek a ten mi zůstal v ruce, takže mě to stalo jednou s granátem a v té době s tím mám problém, no. Cokoliv vytrhávat. Tak, další pokus, vytrhnout pásek. Yes. Tak už to snad asi šlo celý. Tak, teď bych někam do tohohle měl nalít kafe. To znamená... Spíš vodu, ne? Nebo vodu. Jasně. Vytvarujeme. A řeknu pomocníčku lej. A nepolej mě ruce. Nepolej mě ruce. Víc ti nedám. Zavřem. Stejně jako instantní jídlo necháme 5 až 7 minut odstát. Přihlásíme se za chviličku. No, káva je hotová. Nastává okamžik, jaký z toho pytlíku nalejt. Tady jsem vytrhl ten pásek někde. Teď zřejmě, pokud se nepletu, by se to tady někde mělo otevřít. Takhle asi. A nějak nalejt. Takže vyndám hrnek. Kamil sladí. Kamil sladí. 2, prosím. Ano. Takže zde přidám 2 cukry. Já musím ještě najít hrnek někde. No a zkusíme to nalejt. Hele? No tak ono to není tak hrozný. Ono to funguje. Nejde o to, jestli to funguje, jestli ta barva nažlutlá nezůstala jako z té vody. No, měli jsme mít suprovýho Turka. Filtrovanýho teda. No a zbylo v tom teda kafe, to si schováme pak na potom, ještě si to zalejeme 2x, 3x. Potom až bude bída. Tak Kamile, ty máš kavčo? Děkuji. Na zdraví. Na zdraví. Voní hezky. Já jsem vždycky byl na tu Arabiku. Etiopie. Myslím, že celý. Tak, teď filtruju vodu opět. Pro fázi číslo 2. Jako teče to úžasně, to se musí nechat, že aniž bych nějak jako na to rval, tak to teče pěkně. Tak. Zbytek kontaminované vody vylejem. Flašku zavřem. A nastane fáze takzvané údržby filtru.
kdy se s tím dodává takováhle buchna. To takhle otevřem. Přefiltrovanou čistou vodu z filtru. Dáme stříkačky. Filtr z druhé strany, tady od toho u závěru. Nasadím a propláchnu tím, že pořádně na to zatlačím. Tak, můžeme ještě jednou. Vody máme dost čistý. Nasadím a zpětným rázem veškerý bordel takhle z filtru. Tak, filtr máme pročištěný a připravený k dalšímu použití.